se v těch dnech vyšlo poručení od císaře Augusta, aby byl popsán všechen svět. Vyšli všichni, aby zapsáni byli, jeden každý do svého města. Vstoupil pak i Josef od Galileje z města Nazarétu do Judstva, do města Davidova, které je slovese Betlém, protože byl z domu a z čeledi Davidovi, aby zapsán byl s Marií, zasloubenou sobě manželkou v té době těhotné. I stalo se, když tam byli, naplnili se dnové, aby porodila. I porodila syna svého prvorozeného, plenkami jej ovinula a položila v jesli, protože v hospodě neměli pro ně místa. A pastýři byli v krajině té, ponocujíce, a stráž noční držíce nad svým stádem. A aj, anděl páně postavil se podle nich, a sláva páně osvítila je, i báli se bázní velikou. Tehdy řekl jim anděl, nebojteš se, nebo aj zvěstují vám radost velikou, kteráž bude všemu lidu. Neb narodil se vám dnes spasitel, kterýž je Kristus Pán v městě Davidově. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoji. O, proč se ptáte,
tam hráli, na zvonky si zvonili bim-bam. Kránu všichni tiše uzářila, vzduch se chvěl, hvězda zářila, vzduch se chvěl, jasná noc nad Betlémem stála. Purpura na plotně voní, stále budu. Ty mě neznáš, on tam leží veslička, pokrématý plečička. Thank you.